Týden utekl jako voda a zase tu máme čtvrtek, zase pár minut po deváté a vy posloucháte studio Kalich Svobodného rádia a jeho pořad politický islám. Dnes budeme pokračovat dále v sedmé části a jejím třetím dílu. Je třeba opět upozornit na to, že Korán a další islámské texty, včetně síry, což je Mohamedův životopis, a hadísů, tedy jeho tradic, jsou úmyslně napsány tak, aby byly těžko srozumitelné. Když však tento umělý jazyk a úmyslnou nesrozumitelnost nahradíte jednoduchou mluvou, získáte něco, co vás ohromí. Ostatně poznání je vždycky něco ohromujícího. Takže pokud těm islámským textům náhle porozumíte, tak získáte znalosti, které budou z těchto původních textů vycházet, budou snadno ověřitelné. A vaše porozumění tak bude mít pevné základy. Zbavíte se všech nejasností ohledně islámu. Pochopíte, co stojí za událostmi v islámském světě a co to znamená pro naší civilizaci. Co neblahého naší civilizaci čeká, pokud se nezačne urychleně a účinně bránit. Dnes je tedy na pořadu, jak jsem řekl, třetí díl sedmé části cyklu o politickém islámu. K němuž nám opět poslouží kniha Politický islám v kostce, což je druhá úroveň našeho vzdělávání. I nadále budeme čerpat z literatury doktora Billa Warnera, kterou vydává Centrum pro studium politického islámu. Všechny dosud odvysílané díly lze najít v archívu Svobodného rádia. Teď už nezbývá, než vám popřát ničím nerušený poslech. Džihád a hadísi Aby byl člověk opravdovým muslimem, musí se snažit být džihádistou. Muslim 020 4696 Mohamed Kdo zemře, aniž by se podílel na džihádu a nikdy netoužil ve svatou válku, zemře smrtí pokrytce. Aláhova smlouva s islámem říká, Zemřít v džihádu je jistou cestou, jak se dostat do ráje. Pokud džihádista nezemře, může si ponechat veškerý majetek, který si vezme násilím od nepřítele nemuslim. Bůchárí 4, 52, 46, Mohamed Muslimský svatý bojovník bojující za Aláha je jako někdo, kdo se jen postí a modlí. Allah slibuje, že každý, kdo bude zabit v boji v jeho jménu, bude bezpochyb přijat do ráje. Pokud takový svatý bojovník bitvu přežije, může se vrátit domů se zabaveným majetkem poražených nepřátel. Muslim by měl všemi způsoby podporovat džihadisty. To zahrnuje financování bojovníků a podporování jejich rodin. V dnešní době to probíhá prostřednictvím islámských charit. Buhari 4, 52 4:52:96 Mohamed prohlásil: Každý, kdo vyzbroji džihádistu, bude odměněn stejně jako samotný válečník, a každý, kdo poskytne náležitou péči rodinným příslušníkům svatého bojovníka, bude také odměněn stejně jako samotný válečník. Alách odmění každého, kdo se odá džihádu, a všechny ostatní zatratí. Bůchárí 2, 24, 522. Mohamed pravil. Každý den se stupují záje dva andělé. Jeden říká, o Aláhu odměň ty, kteří přispívají na džihad. A druhý říká, o Aláhu zabej ty, kteří odmítají džihad podporovat. Muslim 020 46 49 Mohamed Kromě dluhů jsou mučedníkovi všechny hříchy odpuštěny. Mohamed často používal peníze k ovlivňování přístupu druhých k islámu a k udržování nových konvertitů. Búchári 4:53 374 Mohamed. Dávám kurejšovcům peníze, abych je motivoval k věrnosti islámu protože je to pro ně nová víra a ještě donedávna žili v nevědomosti. Zemřít v džihádu je ten nejlepší život. Buchári 5, 59, 377. Během bitvy u Uhudu se jeden muž zeptal Mohameda. Kam půjdu, pokud budu zabit v bitvě? Mohamed odvětil, do ráje. Muž pak odhodil jídlo, které držel, připojil se k bitvě a bojoval, dokud nebyl zabit. Znásilňování zajatkin džihádů bylo pro Mohameda a jeho společníky standardní praxí. Přitažlivé zajatkyně se stávaly sexuálními otrokyněmi a Mohamed měl právo si vybrat ty nejpřitažlivější nové otrokyně. Toto je v islámu ideální vzor. Bůcháří, 3, 34, 431. Jedna ze zajatkyň byla krásná židovka Safia. Dihya ji měl jako první, ale pak ji předal Mohamedovi. Mohamed akceptoval znásilňování káfirských žen ze strany džihádistů. Bucharí 3, 34, 432. Seděl jsem a Bůsajít al Khudri s Mohamedem a zeptal se ho. Mohamede, někdy získáváme jako podíl válečné kořisti ženské otrokyně. Je samozřejmě v našem zájmu, aby si udrželi svou hodnotu. Sexuální otrokyně měly nižší hodnotu, pokud byly v době prodeje těhotné. Co si myslíš o přerušované souloži? Mohamed na to odvětil. To děláte? Raději to nedělejte je na vůli Aláha, jestli se dítě narodí nebo ne. Někteří z medínských židů byli pěstitelé datlí. Jednou z taktik džihádu je útočit na hospodářské statky. Cílem útoku 11. září 2001 v USA bylo zasáhnout světové obchodní centrum, finanční centrum. Bucharii 3, 39, 519. Mohamed zničil datlové sady židů a Hasan napsal tento poetický verš. Velitelé z Bani Luai si užívali pohled na stromy židů stravované plameny. Báseň v tomto hadísu je nejelegantnějším vyjádřením džihádu. Bukhari 452 73. Mohamed buďte si vědomi toho, že ráj leží ve stínu mečů. Lekce pátá Židé Zhrnutí Zpočátku používal Mohamed starý zákon, aby dokázal, že je skutečným prorokem jako Mojžíš, Noe a další. Jakmile přesídlil do Medíny, začali místní židé, kterých zde žilo hodně říkat, že Mohamed není prorok v židovské linii. Mohamed se s nimi nejdříve přel a potom proti nim obrátil svůj džihád. Systematicky vyhladil všechny tři židovské kmeny, přisvojil si veškerý majetek prvních dvou kmenů a pak je vyhnal. Dále zabil všechny muže ze třetího kmene a jejich ženy a děti prodal do otroctví. Vztah islámu k židům je dualistický. Korán a Mohamed nejprve používali židy jako důkaz Mohamedova poslání. Hlavní náplní mekánského Koránu je, že Mohamed je nový a lepší židovský prorok. V Koránu jsou převyprávěny příběhy o Adamovi, Mojžíšovi, Noem, Lotovi, Abrahamovi, Davidovi, Šalamounovi a Jozefovi. Každý z nich je přetvořen tak, aby dokazoval, že celý svět by měl naslouchat poslednímu prorokovi Mohamedovi a dělat to, co říká. Podívejte se, kolik textu je věnováno odsuzování Židů. Všimněte si, že v textech z Meky je jen málo negativního materiálu, ale v pozdějších medinských textech je ho spousta. V Koránu z Meky je to jedno procento. Koránu z Medíny 17%, v Síře 12%, v Hadísech 9%, celá trilogie pak má 9%. Mein Kampf obsahuje proti trilogii pouhých 7%. Pokud znáte příběh Mohameda v Mekce, poznáte, že židovské příběhy jsou většinou Mohamedovou situací v přestrojení. Příběh o Noemovi je zcela jasně příběhem o Mohamedovi. Noé pronáší slova totožná s Mohamedovými. Lidé říkají Noemovi to samé, co říkají mekánští Mohamedovi. Následuje typicky noemovský příběh z Koránu. Korán 23, 23. A poslali jsme kdysi Noéma k lidu jeho a pravil jim. Lidé můj, uctívejte Aláha a nemějte božstva jiného kromě něho. Což nebudete z boha bojných. Však velmoží ti, kdož nevěřící byli z lidu jeho, prohlásili. Tohle je pouze smrtelník jako vy a nad vámi a chce se jen povyšovat. Kdyby byl Aláh chtěl, byl by určitě anděli seslal. A neslyšeli jsme o ničem takovém od otců svých dávných. A není on ničím než člověkem džiny posedlým. Pozorujte jej tedy nějakou chvíli. Korán 23:26. I zvolal Noe: Pane můj, pomoz mi za to, že za lháře mě pokládají. Tehdy vnuklí jsme mu postav Archu pod dohledem očí našich a podle vnuknutí našeho. A až přijde rozkaz náš, a pec už bude vřít, do archy uveď ze všech druhů popáru a také svou rodinu, kromě toho zní, ní o němž již dříve slovo bylo vyščeno. A nepřimlouvej se u mne za ty, kdož nespravedliví byli, neboť ti budou utopeni. Slova káfirů jsou opět totožná s tím, co říkají mekánští. Mohamed byl tedy nový Noe. Toto je esence mekánského Koránu. Mohamed je posledním z Aláhových proroků. Noemův bůh a zbytek židovských proroků byl ve skutečnosti Aláh a Noe byl muslim. Židé Když Mohamed přišel do Medíny, byly tam tři kmeny židů a dva kmeny arabů. Téměř nikdo z židů neměl hebrejské jméno. Byly to do určité míry arabové. Mnohé z náboženských praktik Arabů současně obsahovaly i prvky judaismu. Židé byli zemědělci a obchodníci a žili ve svých vlastních opevněných čtvrtích. Všeobecně byli vzdělanější a bohatší než Arabové. Před Mohamedovým příchodem panovala mezi jednotlivými kmeny zlá krev a docházelo i k zabíjení. Poslední bitva probíhala mezi dvěma arabskými kmeny, ale připojili se k ní i všechny židovské kmeny na straně svých arabských spojenců. Kromě tohoto napětí mezi dvěma arabskými kmeny, tam panovalo i napětí mezi židy a araby. Rozdělení židů a boj na různých stranách Mohamed odsoudil. To rakáže, že židé mají být sjednoceni a oni v tomto selhali. Všechny tyto svárlivé vztahy mezi kmeny byly jedním z důvodů, proč byl Mohamed pozván do Medíny. Výsledkem však nebyla jednota, ale další polarizace. Nový rozkol nastal mezi islámem a těmi Araby a jejich židovskými partnery, kteří islámu odporovali. V Koránu se opakují popisy řady laskavostí, které udělal Aláh pro židy. Byli vyvoleným lidem, vyvedení z otroctví pod nadvládou faraona, byla jim dána svatá Tóra a oni přesto neustále jen hřeší. Aláh jim mnohokrát odpustil a oni jsou přesto neoblomní jako kámen a odmítají Mohamedovi uvěřit. Korán 2.174 Ti, kdo zatajují to, co Aláh seslal z písma, a prodávají to za nízkou cenu, ti budou krmit břicha svá jen ohněm a Alách s nimi vůbec nepromluví v den soudný a neočistí je, pro ně určen je trest bolestný. V Koránu se říká, že hříši židů byly tak velké, že je Aláh proměnil v opice. Přesto se nepoučili a odmítali připustit, že Mohamed je jejich prorok. Znali celou pravdu, ale skrývali a mátli ostatní. I když říkali Mohamedovi, že věří, ve skutečnosti skrývali svůj odpor. Korán 7.165 Když pak zapomněli na to, co jim bylo připomenuto, zachránili jsme ty, kdož zabraňovali zlému a uložili jsme těm, kdož nespravedliví byli, trest krutý za to, že hříšníky byli. A když přestoupili to, co jim bylo přikázáno, pravili jsme jim: Buďte opicemi odpornými. Židé byli proměněni v opice. Muslimové dodnes označují židy za opice nebo prasata. V jednom hadísu Mohamed prohlašuje, že židé jsou i krysy. Křesťané jsou označováni za prasata a psy jelikož je islám nástupcem judaismu, je i Aláh nástupcem Jehovy. Židovským bohem je tedy ve skutečnosti Alách, a židé tuto skutečnost v překrouceném písmu úmyslně skrývají. Za to by židé měli být prokleti. Korán 2.159 Ty, kdož zatajují to, co jsme seslali z jasných důkazů a správného vedení. Mohamed řekl, že židé překroutili písmo svaté, které předpovídalo jeho prodotství. Takže ještě jednou, ty, kdož zatajují, co jsme seslali z jasných důkazů a správného vedení, poté, co jsme je lidem v písmu vysvětlili, věru ty Aláh prokleje, a proklejí je i proklínající. Izák 545 V Medíně byly tři židovské kmeny. Příslušníci kmene Banů Kajnuká byli zlatníci a žili v pevnosti ve své části města. Mohamed tvrdil, že porušili smlouvu, která byla podepsána, když přišel do Medíny. Co přesně provedli, není jasné. Izák 545 Mohamed svolal židy na jejich tržiště a promluvil k ním. O židé, střeste se toho, aby na vás alách snesl svou pomstu, jako se to stalo kurejšovcům. Staňte se muslimy. Vy víte, že jsem prorokem, který vám byl seslán. Najdete to ve svých písmech svatých. Izák 546 Později Mohamed začal obléhat židovské čtvrti. Ani jeden z ostatních dvou židovských menů jim nepřišel na pomoc. Nakonec se židé vzdali a očekávali, že budou povražděni. Mohamed židy vyhnal a vzal si všechno jejich bohatství a zboží. Zavraždění Žida Al-Ašrafa Izák 548 když se al ašraf medínský žid, doslechl, že dva jeho přátelé byli zabiti u Badru, prohlásil, že je lepší být v hrobě, než na zemi s Mohamedem. Tento Aláhův nepřítel složil pár básní, ve kterých oplakával ztrátu přátel a útočil na islám. Isák 551 když se Mohamed doslechl o Al-Ašrafových básních kritizujících jeho politiku, řekl, kdo mě zbaví Al-Ašrafa? Jeden muslim odpověděl, zabiju ho pro tebe. O několik dnů později Mohamed zjistil, že jeho vrah nedělá nic, dokonce ani nejí a nepije. Nechal si ho zavolat a ptal se ho, co se děje. Muž odpověděl, že si na sebe vzal úkol, který je pro něj příliš obtížný. Mohamed mu řekl, že jde o povinnost, kterou by se měl pokusit splnit. Vrach na to. O a Aláhův, budu však muset říci lež. Prorok mu odpověděl. Řekni, co chceš, jsi v tomto ohledu volný. Izák 552 za pomoci lži se třem muslimům podařilo Al-Ašrafa zabít. Když se vrátili k Mohamedovi, zrovna se modlil. Řekli mu, že Aláhova nepřítele zabili. Jejich útok zastrašil všechny židy. V Medíně nebylo žida, který by se nebál. Tento příběh je velmi důležitý. Je to svatý příklad lhaní káfirům a podvádění káfirů. Úkladná vražda je důležitou součástí džihádu. Umělce a intelektuál je dovoleno zabíjet, pokud urážejí islám. Umělci a intelektuálové se obávají islámu, ale drží svůj strach v tichosti. Zabijte každého žida, který se dostane do vaší moci. Izák 554 Aláhův apoštol řekl, Zabijte každého žida, který se dostane do vaší moci. Když to slyšel Muhajísa, vrhnul se na židovského kupce, který byl jeho obchodním partnerem a zabil ho. Muhajísův bratr nebyl muslimem a zeptal se ho, jak mohl zabít muže, který byl jeho přítelem a partnerem v mnoha obchodech. Muslim odpověděl, že kdyby ho Mohamed požádal, aby zabil svého bratra, okamžitě by to udělal. Bratr řekl: Chceš říci, že kdyby ti muslim dal za úkol useknout mi hlavu, tak bys to udělal? Odpověď zněla: Ano. Starší bratr poté řekl: Při Aláhovi náboženství, které tě přiměje něco takového udělat, je obdivuhodné. A v tu chvíli se rozhodl stát muslimem. Přišel čas, aby Mohamed zničil i druhý židovský kmen v Medíně. Izák 652 Od doby, kdy Mohamed přišel do Medíny, uplynuly už čtyři roky. Mohamed zašel za jedním ze dvou zbývajících židovských kmenů a žádal o peněžní kompenzaci za dva muže, které zabil jeden jejich bojovník. Židé nejprve souhlasili, ale jak o tom spolu hovořili, usoudili, že to je ten pravý čas Mohameda zabít. Tady ho měli, seděl na zdi u střechy v jejich medínské čtvrti. Proč neposlat nahoru nějakého muže, který by na tohoto člověka, kterým působil takové útrapy, schodil kámen? Informace o tomto spiknutí se donesla k Mohamedovi a on odešel. Izák 653 Toto se ukázalo být dostatečně dobrý důvod k tomu, aby se Mohamed Židy nakonec vypořádal. S těmi stejnými Židy, kteří trvali na tom, že není prorok. Sebral svou armádu a vydal se na cestu se záměrem obléhat jejich pevnosti. Tito Židé byli zemědělci, kteří pěstovali ty nejlepší datle v celé Arábii. Mohamed tedy před jejich zraky pokácel a spálil jejich datlové palmy. Židé zvolali, ty jsi zakázal bezdůvodné ničení a vinil si ty, kdo se ho dopouštěli. A teď děláš přesně to, co jsi zakazoval. Izák 653 Druhý židovský kmen je nyní ujistil, že jim přijdou na pomoc. Ale žádný žid by se nespolčil s jiným židem proti islámu. Bez pomoci od svých bratří uzavřeli obléhaní židé s Aláhovým a poštolem dohodu. Ten ušetřil jejich životy a nechal je jít s tím, co dokázali odvést na svých velbloudech, kromě zbroje. Zničení posledního kmene židů v Medíně Izák 684 Toho samého dne v poledne Mohameda navštívil anděl Gabriel. Ptal se, zdaje Mohamed s bojem u konce. Gabriel spolu s anděli se chystali napadnout poslední židovský kmen v Medíně. Gabriel řekl, Aláh ti přikazuje vydat se k židům. Já tam mám právě namířeno, abych otřásl jejich opevněním. Izák 684 Mohamed tedy svolal své vojáky a vyrazili k pevnostem židů. Židé v Medíně žili v pevnostech na okraji města. Mohamed vyjel k pevnostem a zvolal. Vy, opičí bratři, zostudil vás Aláh a seslal na vás svou pomstu. Izák 685 až 689 Mohamed Židy po 25 dní obléhal – Židé nakonec nabídli, že svěří svůj osud do rukou muslima Saida, s nímž byli v minulosti spojenci. Jeho rozsudek byl jednoduchý: Zabijte všechny muže, vezměte si jejich majetek a ženy a děti vezměte jako zajatce. Mohamed řekl: Vynesli si rozsudek Aláhův. Izák 690. Zajatce vzali do Medíny. Kde na tažišti vykopali příkopy. Během toho dne přišlo o hlavu 800 Židů. Mohamed a jeho 12-letá žena Aisha seděli a pozorovali ten masakr celý den až do noci. A pošto Aláhův nechal zabít všechny židovské muže. Izák 693. Mohamed vzal majetek ženy a děti Židů, a rozdělil je mezi muslimy. Mohamed sám si vzal svou pětinu otroků a poslal jednoho muslima s židovskými otrokyněmi do blízkého města, kde byly prodány jako sexuální otrokyně. Peníze z prodeje otrokyň Mohamed investoval do koní a zbraní. Izák 693 Mohamed získal ještě jeden podíl z kořisti – Nejkrásnější židovka se stala jeho sexuální otrokyní. Zabití žida Saláma Izák 714 až 716. Žid jménem Salám pomohl naplánovat a zorganizovat konferenci kmenů, které napadly Mohameda v zákopové bitvě. Mohamed poslal pět muslimů, aby Saláma zavraždili – když muži svou práci dokonali, vrátili se za Mohamedem a začali se hádat, kdo vlastně Saláma zabil. Mohamed chtěl vidět jejich meče. Jeden po druhém je prohlédl a potom ukázal na meč, který byl smrtící zbraní. Ulpěli na něm zbytky jídla z propíchnutého břicha. Vyhlazením medinských židů to však pro Mohameda neskončilo. Čekali ho další dva úkoly zavedení statusu dhýmí a vyhošťování. Lekce šestá. Křesťané. Zhrnutí. Učení z Koránu. Ježíš byl muslimský prorok, který skrze Aláha dokázal dělat zázraky. Ježíš se Marii narodil z neposkrněného početí. Nebyl ukřižován, ale byl vzat do ráje. Křesťanská svatá trojice je Bůh, Ježíš a Marie. Svatá evangelia jsou překroucená a mylná. Korán tvrdí, jediní praví křesťané jsou ti, kteří přijímají Mohameda jako křesťanského proroka. Křesťané musí akceptovat politickou nadvládu islámu. Křesťané, stejně jako židé, jsou v Koránu nazýváni lidem knihy. V Mekce bylo pár židů a nějací křesťané. Když se Mohamed vrátil domů po svém prvním viděním toho, co popsal jako anděla, poslala Chadžíža, první Mohamedova žena, pro svého bratrance, který byl křesťan. Tento křesťan řekl, že Mohamed je ve spojení s Gabrielem. Z čeho tak usoudil, není dodnes jasné. Od tohoto okamžiku již toho Mohamed v mechce o křesťanství moc neřekl. Izák 404 Dokud v Medíně stále ještě byli nějací křesťané, diskutovali s Mohamedem o náboženství. Vedli dlouhé rozpravy o doktríně svaté Trojice a o tom, že Kristus byl synem božím. Mohamed později vyložil verzi křesťanské doktríny podle islámu. Korán detailně popisuje skutečný příběh Ježíše, který je pouze dalším z Aláhových proroků a křesťanské svaté trojice Aláha, Ježíše a Marie. Ježíš Izák 406 Nikdo nemá jinou moc než skrze Aláha. Aláh dal proroku Ježíšovi schopnost křísit mrtvé, uzdravovat nemocné vytvářet ptáky z hlíny a nechat je vzlétnout. Alách Ježíšovi tyto znaky dal jako znamení, že je prorokem. Aláh však Ježíšovi nedal moci jmenovat krále ani schopnost měnit noc v den. Tyto chybějící schopnosti jsou znakem toho, že Ježíš byl člověkem a ne součástí svaté trojice. Pokud by byl synem božím, pak by musel mít všechny tyto schopnosti. Také by nebyl pod nadvládou králů. Izák 407, 408 Kristus mluvil v kolébce a poté promlouval k lidem jako dospělý muž. Mluvení z kolébky je známkou toho, že byl prorokem. To bylo dále potvrzeno tím, že přiměl hliněné ptáky létat. Skrze Aláhovu moc Kristus vyléčil slepé i malomocné a vzkřísil mrtvé. Izák 408 Kristus přichází pouze skrze Aláha. I znamení, že byl prorokem, pochází pouze od Aláha. Ježíš nakazuje ostatním, aby ucívali Aláha, ne jeho samotného. Když ho však lidé odmítli poslouchat, přišli mu na pomoc s jeho misí učedníci. Učedníci byli aláhovými služebníky a stejně jako Ježíš Kristus to byli muslimové. Islám učí, že Ježíš Kristus byl prorokem zrozeným z neposkrněného početí. Korán 3.45 A hle, pravili andělé, Marie Aláh ti oznamuje zvěst radostnou oslovu, jenž od něho pochází. Jehož jméno je Mesiáš, Ježíš, syn Marín, a bude blahoslovený na tomto i onom světě a též jedním z těch, kdož k Aláhu budou přiblíženi. A bude mluvit s lidmi již v kolébce i jako dospělí a bude patřit mezi bezúhoné. Pravila. Pane můj, jak bych mohla mít i syna, když se mě smrtelný žádný dosud nedotkl, pravila. Tak to Allah tvoří to, co chce, když o věci nějaké rozhodne. Řekne toliko, staniš se. A stane se. A naučí jej Aláh písmu a moudrosti a tóře a evangeliu a byl poslem k dítkám Izraele. Přišel jsem k vám se znamením pána vašeho. Utvořím pro vás z hlíny něco podobného ptáku a vdechnu mu život a stane se to skutečným ptákem z dovolení Aláhova. A vyléčím slepého i malomocného a vzkřísím mrtvé z dovolení Aláhova. A sdělím vám, co jíte a co schromažďujete v příbicích svých. A věnuje to v tomto pro vás znamení, jste věřící. A přišel jsem, abych potvrdil pravdivost toho, čeho se vám dostalo přede mnou story, a aby vám byla dovolena část toho, co vám bylo zakázáno. A přicházím k vám se znamením od pána vašeho, bojte se Aláha a poslouchejte mne. Zajisté Alách je pánem mým i pánem vaším, uctivejte jej tedy, a to je stezka přímá. Izák 409 Kristus nebyl ukřižován. Když se židé proti Kristu spikli, zjistili, že Aláh je největší spiklenec ze všech. Vzal si Ježíše k sobě a vyvrátí tvrzení těch, kdo říkají, že byl ukřižován a vzkříšen. V poslední den, v den vzkříšení, dojdou požehnání ti, kdo následují Krista, ale nevěří v jeho božství. Ti, kdo trvají na tom, že Kristus je Bůh, část svaté trojice a odmítají pravou víru, budou uvrženi do pekla. Korán 3.54 I strojili mu úklady, avšak i Aláh strojí lest. A Alách nejlépe umí strojit lest. A pravil Aláh, Ježíši, nyní tě odvolám a poznesu tě k sobě. Ježíš nezemřel na kříži, vzal si ho k sobě Aláh, vrátí se, aby zabil Antikrista a pak zemře přirozenou smrtí. Korán 3.59 A podobá se Ježíš před Aláhem Adamovi, on stvořil jej z prachu a potom mu řekl budiš. A on byl. Koránská svatá trojice Aláh, Ježíš a Marie Odkud vzal Mohamed tuto myšlenku? V Sýrii existovala určitá forma křesťanství odlišná od těch, které známe dnes. Mohamed se běžně vydával na obchodní cesty do oblastí, kde se tato učení kázala. Ohledně křesťanství učí islám dualistickou doktrínu. Na jedné straně říká, že evangelia, injil, jsou pravdivá. Současně ale učí, že evangelia jsou překroucená, to samé platí i pro Tóru. Konečný stav křesťanů a židů Když Mohamed začal poprvé učit v Mekce, vyznával arabské náboženství. Poté začal být Aláh stotožňován s Jehovou a byly zavedeny židovské prvky. Když se Mohamed přesunul do Medíny, Přel se z židy, kteří popírali jeho postavení co by proroka v judaistické linii. Pak židy vyhladil a přestal poukazovat na souvislosti mezi islámem a židy. V jeho posledním prohlášení se z židů a křesťanů stali trvale druhořadí političtí občané tzv. dhýmí, tedy ti, kdo platí daň dhýmí, džizju a jsou podrobeni. Chránění jsou pouze ti křesťané a židé, kteří se podrobili islámu. Judaismus i křesťanství jsou definovány islámem. Skuteční křesťané jsou ti, kteří popírají svatou trojici a přijímají Mohameda jako posledního proroka. Skuteční židé jsou ti, kteří akceptují Mohameda jako posledního proroka jejich boha Jehovy. Křesťané i židé musí akceptovat, že Korán je pravé písmo svaté a že starý a nový zákon jsou překroucené a mylné. Rozpory mezi Koránem a novým a starým zákonem jsou pro islám důkazem překroucení Bible. Všichni ostatní židé a křesťané jsou falešní a káfiři. Korán 9:29. Bojujte proti těm, kdož nevěří v Aláha a v den poslední a nezakazují to, co zakázal Aláh a jeho posel, a kteří neuctívají náboženství pravdy z těch, kterým se dostalo písma, dokud nedají poplatek přímo vlastní rukou, jsou se poníženi. Křesťané skrývají svá proroctví, která ohlašují příchod Mohameda, jenž přijde, aby naplnil dílo Ježíše Krista. Víra v božskou podstatu Ježíše Krista je odmítáním podřízení se islámu. Takoví křesťané jsou káfiři a nevěřící. Podobně jako židé, pouze ti křesťané, kteří se podrobili islámu a stali se z ní dhýmí, a kteří se řídí šariou, tedy islámským právem, jsou v očích islámu pravými křesťany. Všechna náboženství jsou definována islámem. Co říkají křesťané o Ježíšovi a o křesťanství nemá pro islám žádný význam. Pouze islám ví, co je skutečné křesťanství. Korán 5.75 Mesiáš, syn Marín, není leč posel, před nímž byli již poslové jiní. A matka jeho byla pravdomluvná a oba se živili pokrmy. Pohleď, jakým objasňujeme znamení, a pohleď, do jakých lží se dostali. Poslední zmínka o islámu a křesťanství v síře říká. Izák 903 Mohamed vyslal chálida k pevnosti jednoho křesťanského vůdce. Když vůdce se svým bratrem vyjeli z pevnosti, aby zkontrolovali dobytek, chálid náčelníkova bratra zabil a vůdce zajal ten souhlasil, že budou islámu platit daň z hlavy. Mohamed se vrátil do Medíny. Někteří lidé říkají, že křesťané, židé i muslimové jsou všichni součástí jedné abrahámovské víry. V první řadě termín abrahámovská víra je islámský termín. Je to součást mekánského Koránu a dokazuje, že islám skutečně navazuje na judaismus jako jeho rozšíření. Jediný způsob, jak může být křesťan podle islámu křesťanem, je, pokud tento křesťan říká, že Mohamed je posledním božským prorokem, že Ježíš Kristus byl muslimský prorok, že nový zákon je překroucený a že neexistuje svatá trojice. Pouze křesťané, kteří toto připouštějí, jsou členy abrahámovské víry. Všichni ostatní křesťané nejsou křesťany, ale nevěřícími neboli káfiry. Pouze křesťané, kteří se podrobili islámu, jsou podle islámu opravdoví křesťané. Lekce sedmá Dhýmí Zhrnutí Mohamed napadl židy z Chajbaru. Poté, co Židy rozdrtil, vytvořil pro ně status dhýmí. Přišli o veškerý svůj majetek, ale mohli dál obdělávat svá pole. Polovinu svých každoročních výnosů platili jako daň. Islám se stal naprostým politickým vládcem dhýmí. Později, když islám dobil i křesťany, byl status dhýmí uzákoněn. Veškerý veřejný prostor i právní systém byly islámské. Křesťanů zůstal jen prostor jejich domovů a kostelů. Dhýmí neměli téměř žádná zákonná práva a nemohli svědčit u soudu proti muslimům. Za 14 let dlouhé období bylo v islámském džihádu zabito více než 270 milionů káfirů. Dhýmí Následující příběh je velmi důležitý pro křesťany i pro židy. Jedním z Mohamedových vynálezů byl status dhýmí. Dhýmí jsou káfiři, kteří se podvolili, že budou sloužit islámu. Jsou to druhořadí občané, ve skutečnosti takový poloviční otroci. Izák 754. Po uzavření hudajbíské smlouvy se Mohamed asi dva měsíce zdržel v Medíně, než dal dohromady armádu. A vydal se na pochod k chajbarským tvrzím komunitě bohatých židovských rolníků, kteří žili ve vesnici skládající se z oddělených tvrzí asi 160 kilometrů od medíny. Izák 759. Mohamed pevnosti jednu po druhé obsadil. U příležitosti dobytí chajbaru Mohamed vydal nové příkazy ohledně sexu se zajatkyněmi. Pokud žena byla těhotná, neměla být až do narození dítěte využívána k pohlavnímu styku. Také neměl být provozován sex s ženami, které byly nečisté s ohledem na muslimské zákony o menstruaci. Izák 764 Mohamed věděl, že někde v Chajbaru je schovaný velký poklad. Nechal si předvolat žida, o němž si myslel, že o pokladu ví a vyslýchal ho. Žid popřel, že by cokoliv věděl. Mohamed řekl jednomu ze svých mužů, muč toho žida, dokud z něj nedostane všechno, co ti může říci. A tak žida přikolíkovali k zemi a na jeho hrudi rozdělali malý oheň, který jej měl přinutit mluvit. Když už byl muž téměř mrtvý a stále nechtěl mluvit, nechal ho Mohamed propustit a odvést k jednomu ze svých mužů, jehož bratr byl zabit v boji. Tomu muslimovi se dostalo potěšení uříznout mučenému židovi hlavu. Izák 764 V Chajbaru Mohamed ustanovil pevní dhýmí. Židům bylo zabaveno nejlepší zboží a Mohamed je poté nechal obdělávat půdu. Vzhledem k tomu, že jeho muži nevěděli o zemědělství nic, měli půdu obhospodařovat židé, kteří se v tom vyznali, a dávat Mohamedovi polovinu výnosů. Izák 774 Majetek zabavený pobytým židům z Chajbaru si mezi sebe rozdělil celkem 18 lidí. Člen jízdy dostal tři podíly, pěšák jeden. Rozdělením kořisti pověřil Mohamed 18 velitelů. Jedna pětina kořisti připadla ještě před rozdělením Mohamedovi. Mohamedův vynález dhýmí byl posledním nezbytným politickým prvkem k ovládnutí světa. Nyní bylo v islámu místo i pro káfiry. Dhýmí byli napůl otroci, nebyli muslimové, ale islámu se podrobili. Islám ovládal všechny aspekty vlády a práva zvyků. Zavádění statusu dhýmí do společnosti můžeme vidět i dnes. Když káfiři nazývají islám náboženství míru, jsou to dhýmí. Když univerzity učí o islámu a neučí o utrpení káfirů, jsou tyto univerzity organizacemi dhýmí. Když jsou muslimové slabí, kážou, že jsou bratry křesťanů a židů. Tak tomu je v současnosti v Americe, když však islám zesílí, udělá z křesťanů a židů dhýmí. Tímto způsobem to proběhlo v severní Africe, na středním východě a v Turecku. Islám podnikl invazi do křesťanského národa, podrobil si tento národ a stal se vládnoucí třídou, přičemž si činí nárok na veškerou moc a také právo vybírat speciální peněžní daň džiziu. Následuje Umarova smlouva, která stanovuje zákony pro dhýmí. Za prvé, Nebudeme v našich městech ani v jejich sousedství stavět nové kláštery, kostely, klášterní školy nebo mnižské cely, ve dne v noci nebudeme opravovat ty, které se rozpadají nebo se nacházejí v muslimských čtvrtích. Za druhé, naše brány musí být otevřené pro kolem jdoucí a pocestné. Poskytneme stravu a nocleh všem muslimům, kteří jedou kolem. Za třetí, Nebudeme v našich kostelech nebo příbicích poskytovat úkryč pehům, ani je ukrývat před muslimy. Za čtvrté. Nebudeme naše děti učit Korán. Za páté. Nebudeme veřejně projevovat svou víru, ani k ní nebudeme nikoho přivádět. Nebudeme žádnému z našich dětí bránit v tom, aby přešlo na islám, pokud si to přeje. Za šesté. Budeme projevovat úctu vůči muslimům a povstaneme a uvolníme místo, když si muslimové budou přát sednout. Za sedmé. Nebudeme se snažit vypadat jako muslimové tím, že budeme napodobovat nějaké jejich oděvy. Za osmé. Nebudeme si sedat na koně, ani nebudeme mít meč nebo nosit jakýkoliv druh zbraně, ani je vlastnit. Za deváté. Nebudeme vylívat arabské nápisy na naše pečeti. Za desáté. Nebudeme prodávat skvašené nápoje. Rozumí se alkohol. Za jedenácté. Přistřihneme si vlasy na přední části hlavy. Budeme udržovat krátký pramen vlasů jako znak podřízení. Za dvanácté. Budeme vždy oděni stejným způsobem, ať jsme kdekoli, a kolem pasu si uvážeme zunár. Pro vysvětlenou, křesťané a židé museli nosit speciální oblečení. Za třinácté nebudeme vystavovat kříže nebo své knihy u muslimských cest nebo tažnic. V kostelech udeříme srdcem zvonu jen velmi zlehka. Nebudeme zvyšovat hlas při vyprovázení mrtvých. Nebudeme si brát otroky, kteří byli přiděleni muslimům. Za čtrnácté. Nebudeme stavět vyšší domy, než mají muslimové. Za patnácté. Kdokoliv, kdo úmyslně udeří muslima, ztrácí ochranu danou touto dohodou. Z knihy Siraj al-Muluk od Al-Turtušího strana 229 až 230. Tato smlouva je součástí dualistické etiky. Veškerý veřejný život je islámský. Křesťanství může existovat jen doma nebo v kostele. Postupem času se křesťané na veřejnosti islamizují a osvojí si islámský přístup k ženám, islámskou etiku a další zvyky. Status dhýmí sužuje křesťany tak dlouho, až nakonec konvertují. Nakonec jim nezbude nic jiného, než říkat: Není jiného boha než Aláha a Mohamed je jeho prorok. Pak veškerá Perzekuce ustane. Takto se Turecko stalo z 99,7 islámskou zemí. Tady však páchaná újma nekončí. Hluboko uvnitř všech dnešních káfirů je zakořeněný strach a znepokojení, jež v nich živí touhu uniknout islámu. Jednou z možností, jak uniknout islámu, je ho popřít nebo se pokusit s ním vyjít. Takové projevy uznání jsou v podstatě přijetím stavu dhýmí, takže i káfiři, kteří formálně dhýmí nejsou, mají jejich mentální stav. Všimněte si, že jedním z termínů v umarově smlouvě pro dhýmí je neznalost islámu. Nebudeme naše děti učit Korán. Právě princip dhýmí vysvětluje obrovskou nevzdělanost káfirů, co se týče islámu. Status dhýmí je důvodem, proč se ve školách neučí historie nebo doktrína politického islámu. Strach a nevědomost dělají z káfirů dhýmí. Znalosti naopak proměňují dhýmí na káfiry slzy džihádu. Existoval dobrý důvod, proč z křesťanů, židů, hinduistů, buddhistů a zoroastriánů udělat dhýmí. Meč dal muslimům politickou moc a politická moc jim dala základ pro změnu celé kultury. Džihád nejprve pomocí mečech převzal ústřední vládu. Pak přišly vlny masového vybíjení z důvodu nepokojů a válečných masových vražd. I to byl džihád. Status dhýmí od nepaměti provází úkladné vraždy a vyhlazování. Nasledující cifry jsou hrubým odhadem počtu zabitých nemuslimů v rámci politického aktu džihádu. Afrika. 11 milionů otroků bylo přeplaveno na lodích přes Atlantik a 14 milionů jich bylo posláno do islámských národů Severní Afriky a Středního Východu. Na každého jednoho zajatého otroka jich mnoho dalších zemřelo. Odhady těchto civilních ztrát se liší. Na 25 milionů otroků dodaných na trh připadá smrt cirka 120 milionů lidí. Velkoobchod s otroky v Africe vedli vždy muslimové. 120 milionů Afričanů. Křesťané Počet křesťanů, kteří se stali obětí islámu, je 9 milionů. Podle hrubého odhadu Rafaela Múra v jeho knize dějiny Malé Ázie zahynulo v džihadistických válkách dalších 50 milionů. A musíme započítat i 1 milion afrických křesťanů zabitých ve 20. století: 60 milionů křesťanů. Hinduisté. Coenard Elst ve svém díle Negacionismus v Indii odhaduje, že v totálním džihádu proti Indii padlo 80 milionů hinduistů. Kvůli džihádu je dnešní populace v Indii ve srovnání se starověkou Indií pouze poloviční. 80 milionů hinduistů. Budhisté Obětí džihádu se stali buddhisté v Turecku, Afghánistánu, podél hedvábné stezky a v Indii. Celkem zhruba 10 milionů lidí. 10 milionů buddhistů. Celkem tak dostáváme hrubý odhad 270 milionů obětí džihádu. Právě skončil třetí díl sedmé části cyklu o politickém islámu věnovaný politickému islámu v kostce. Sluší se připomenout, že se jedná o druhou úroveň vzdělávání tohoto cyklu. Teď už nezbývá než konstatovat, že čas určený k dnešnímu třetímu dílu sedmé části pořadu o politickém islámu je u konce. A já považuji za svou povinnost pozvat vás ke čtvrtému dílu sedmé části našeho cyklu, který budete mít možnost slyšet zase za týden ve stejnou dobu. Pokračovat budeme kapitolou ženy. V tuto chvíli se s vámi od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia loučí Ivan Votava a za týden zase naschledanou.